Ahoj děti, podíváme se na stranu 5, plný obdelník cvičení 1. Přečteme si zadání. Použij do počítadlo, spočítej a napiš. Na tyto příklady máme použít do počítadlo, nám říká Matýsek. Tak si ho vezmeme. V prvním příkladu nám říkal, že má pět šípků. Čtyři šípky nám ukázal a ještě říkal, a já já mám ještě nějaké. A vy dopočítejte, kolik jich ještě mám. Takže já má, má ještě tři, mm -mm, to se mi sem nevejde. Má ještě dva, to se mu tam taky nevejde. Áno, ukázal nám čtyři a ještě jeden měl schovaný, to je dohromady pět. Takže se vrátíme na tu stránku a zapíšeme to. Pět šípků rovná se čtyři a ještě jeden šípek. Tak pět žaludů, pět žaludů, tři nám ukázal a ještě máme nějaké dopočítat do pěti. Takže znova dopočítadlo. Pět, tři nám ukázal a kolik nám chybí do pěti. A ještě tři. Mm -mm, to ne. A dvě, ano, protože 3 a 2 rovná se 5. Vrátíme se do cvičení a zapíšeme to. Takže 5 žaludů rovná se 3 žaludy a 2 žaludy. A ještě si ukážeme jeden příklad. 4 oříšky, 3 nám ukázal do počítadlo. Takže pozor, nyní musíme Matýska nastavit na čtyřku. 3 nám ukázal malá mezírka. Ještě jeden potřebuje do těch čtyř. Tři a jedna rovná se čtyři. My to dopíšeme. Čtyři oříšky rovná se tři oříšky a ještě jeden oříšek. Tak a vyzkuste celý druhý sloupeček.